Slyšeli jste už někdy o oblasti s názvem Modré hory? Že ne? Jedná se o sdružení vinařských obcí Velké Pavlovice, Kobylí, Vrbice, Bořetice a Němčičky. Modré hory toho nabízí mnoho, co se turistiky, vína a kultury týče. Jedna z akcí, kterou každoročně společně pořádají, je sešlost mužáků, na níž jsme se i my přišli podívat. Co byste mohl říct o akci, která se tady dnes koná? Je to velice zajímavá akce s tím, že vlastně tady mužácký sbor, nebo spíš více mužáckých sborů ze všech obcí, které tvoří vlastně Modré hory, ať jsou to Vrbice, Kobylí, Němčičky, Velké Pavlovice a Bořetice. To můžete vidět za náma, že je tady velice příjemná atmosféra, takže příjemnou závu můžu popřát. A při jaké příležitosti se tady vlastně ty mužácké sbory sešly? Je to taková jako akce, je to putování po Modrých horách, kde je spousty cyklistů a vlastně takové vyvrcholení celé akce, kde mužácké sbory prezentují svými písněmi, ať už jakoby nějakou tu obecní filozofii nebo řekněme tu modrohorskou, národopisnou, hanácko-slováckou, řekněme písněvou skladbu, kterou jako pak můžete slyšet potom v zápětí vzadu. A proč jste si jako místo na vyvrcholení vybrali zrovna tuto rozhlednu ve Velkých Pavlovicích? Jelikož tato rozhledna je v centrum celých Modrých hor, tak si myslím, že je to velice jakoby záhodné místo k tomu, aby byla tady tato akce uskutečněna. Už z toho důvodu, že je tady nádherný výhled a vidíte jakoby v rámci výhledu celé Modré hory a můžete se kochat nejen výhledem, ale i zpěvem tady mužáckých sborů. Samozřejmě dneska bylo vícero akcí, samozřejmě ať už byl to košt v Němčičkách nebo soutěž v Erbízu hanáckého Slovácka, samozřejmě ještě v doprovodu v tom bylo putování po Modrých horách a tato akce je řekněme taková finální v rámci celého náročného dne. Je to takové příjemné završení, taková třešnička na dortu v rámci takového folklorního putování po Jižní Moravě. Takže příjemné završení doprovázené zpěvem mužáků a protože jsme na Jižní Moravě, tak s vínem v ruce. Chutná vám víno? Samozřejmě, jelikož jsem narozen na Jižní Moravě, my jsme tady vínem odkojeni, takže tady každý, ať řeknu třeba šohaj z Moravy, je tím vínem odkojen a jak bych to řekl, dává jim tu sílu a mládí, které jako nějakým způsobem dává jim tu, řekněme, nezbernou energii a takový ten pozitivní přístup k životu, který ve městě třeba nenajdete. Jo? Proto každý tady pán či šohaj či chlap vypadá mladší o 20 let, než jako je normální. Jo? Jelikož hlavní důvodem je, že tady neexistuje stres. Jo, a stres je hlavní příčinou toho, že lidi stárnou, tady vlastně to nenajdete. No, s tím samozřejmě souhlasíme. Jako Bílka jediná hore kopce míde, tu jsem já měl vždycky rád. Vy tady dnes vystupujete, nebo jste se jenom přišli podívat? Jsme vystupující, jsme za obec Kobylí, která zahajuje dnešní den Modrých hor. A před tímto vystoupením ještě v Kobylí byly dětské hodečky, kde jsme mužský sbor jako vystupovali a zahajovali tady tyto slavnosti takzvanou zavátkou, která se v našem Kobylí a v tomto hanáckém Slovácku neustále udržuje. Já jsem zase z Pavlovic, tady místní, to je presvůzní sbor a už to taky máme za sebou, no a takže jsme vystupovali taky a... Máme trošku víc, protože ještě zítra natáčíme CDčko, takže jako to, a já jako muzikant, harmonikář jsem do rána do dvou hrál, takže já těch akcí mám trochu, já už dneska bych se nejradši viděl v posteli. Ale jste vysmátý, tak jako jak je to možné? Když se člověk pohybuje mezi lidmi, když někomu hrá nebo zpívá ti lidi, těch lidí to těší a prostě přináší jim to veselo, tak to člověka nabíjí energii, že Martin, že to tak je? No, tak nějak to je. To tak, ne. Prostě písnička dobrá vždycky s dobrýma lidmi potěší a když je to při povarku trochu toho dobrého vína, tak se to vždycky dá. Pokud během sezóny nemáte úplně co dělat, pánové vám poradí. Příští týden tady bude přehlídka mužáckých sborů, bude tam asi 6 sborů. A nějaký ženský sbor ještě tam má být z Váltic. Výběr z Bobulí. No, výběr z Bobulí se to jmenuje a
a ještě naša taková taneční skupina. Já jenom chci říct, že by bylo dobře, kdyby naše média víc se věnovaly folkloru a nepřikláně se neustále k západní hudbě, která, bych řekl, že duševně neobohacuje lidi tolik, jak přírodní nebo lidová píseň, která se zpívá ze srdce a s láskou. Akcí v oblasti Modré hory a vlastně celkově na Podluží se koná opravdu hodně. O zábavu a prožití pravé Moravy tady není nouze. Je ale zajímavé, že i když je podobných akcí spousta, každá má své jedinečné kouzlo.